a nahrávka Pochyby. Skupina Insania a album Kult ženy. A formace Malignant Tumor a album Earthshaker. Výsledky této kategorie, tedy kategorie Hard and Heavy, přichází oznámit garant této kategorie Michal Husák. Takže vítězství v kategorii Hard and Heavy za loňský rok získává skupina Malignant Tumor za album Earthshaker. Malignant Tumor. Tahle ta skupina měla před 2 lety nominaci, nezvítězila, tentokrát se poštěstilo, mladenci, gratuluju. Děcka, super, akorát tady máte strašně drahý rum, kurva. To nedávám. Takže můžete děkovat. Jo, a díky. Komu mám poděkovat? Díky všem, díky Insanii, díky Dark Gamble, díky všem, co pro nás volili, my jsme to opravdu nečekali. My jsme tady přijeli z Ostravy se opít a jako nevyhrát něco. Jako výlet super, jako po 10 letech jsem jel vlakem, ale tady ten borec, co nám zakazuje pořád kouřit, to je fakt jako problém, jako to byste měli vyřešit. Dobře, takže music. To budete muset vyřešit s borcem. 20 let má tahle kapela letos. Kluci, děkuju. Tady máte Anděla, nezapomeňte si ho. Díky. Tak tohle byla skupina Malignant Tumor, vítěz v kategorii Hard and Heavy. A pojďme na další kategorii. Ta další kategorie se jmenuje elektronická hudba a v ní byli nominovaní Kubátko